A další téma už za týden začne milostivý podzim, tedy období, kdy můžou lidé, kteří dluží státu, třeba na daních nebo sociálním pojištění, splatit své dluhy bez úroků a dalších poplatků. Připojit se budou moct i obce a kraje, takže se uleví i jejich dlužníkům. Jenže kvůli administrativní chybě u nich zřejmě začne až s dvouměsíčním spožděním. Hlavnímu městu Praze lidé dluží nejvíc za poplatky za psa. Díky akci Milostivý podzim by jim obce a kraje mohly odpustit úroky a poplatky, a ti by zaplatili jen čistý dluh třeba za jízdu autobusem na černo. Aby zákon začal platit, musí ho schválit sněmovna, senát a podepsat prezident. Pak ale musí ještě oficiálně vyjít ve sbírce zákonů. Bez toho totiž není legislativně možné, aby se obce k milostivému podzimu připojili. Prezident Pavel zákon podepsal už 7. června, tedy týden po schválení v Senátu. Poslední a vyloženě administrativní krok vydání ve sbírce zákonů obyčejně trvá jen pár dnů. Tentokrát se to ale protáhlo navíc než dva týdny. Přitom splácení má začít už za týden. Vedení krajů a obcí se tak musí pospíšit. Když se tím bude zabývat zastupitelstvo města 29. června, tak abychom případně tedy toho zákona dokázali využít. Jenže většina zastupitelstev se už přes léto neschází. Podobný problém má i Praha. Jednat tady mají až v září. Pražané by tak měli na splácení kratší dobu. Ti lidé budou mít místo pěti měsíců, dva a půl měsíce jenom proto, že někdo nebyl schopen včas to zařadit do sbírky zákonu. Pro mě to úplně nepochopitelné, skandální, neuvěřitelné. Není to věc mého rezortu, ale podle mých informací dojde pouze k posunu. Určitě to není příjemné, ale já za hlavní považuji ten instrument jako takový a ten zůstává zachovaný. Pokud se k němu obce stihnou přihlásit, milostivý podzim začne 1. července a skončí 30. listopadu. V tomto období budou moc lidé splácet své dluhy bez dalších poplatků. Krajské